Zdarec lidi, zdarec mrekerky a mrekeři, je úterý, my god, Vin je tady s dalším luxusním review. Dneska mám takový hovaďácký setup, VT Box 250C od Vapecigu, ale na tom, to je to důležitý, na tom mám posazený Vapor Giant 5, verze 5, L-ko. Hej, L-ko je absolutně brutalistický, fatalistický, neskutečně veliký. Objem přes 10 ml, průměr 30 ml. To je prostě šílenost. Je to single coila, ideál buildovat na 3 ml trn. Neskutečný mrakostroj, neskutečný chuťostroj a trošičku píšťalka. Got it? To je trošku něco, co mě na těch V5-kách irituje, ale jinak. Fantastický zpracování, všecko krásně sedí, ten deck je poměrně zajímavý, lehko se builduje a bacha, nováčkům do tohodle světa strašně rád na první osazení protečí. Včetně mě, první V5-ka mě prostě protekla, potřebuje strašně moc vaty. A samozřejmě, protože tam mám teďka docela zajímavý drát, mám tam od Vandy Vapu, Fused, Metele, Mikroklepten, tak je to i jedlík likvidu. Ale hele, na 25 W. Na 25 W, co prostě chci, jo, to je neskutečný nářez. Abyste věděli, že nekecám, je tam 25 W, prostě. Strašně malý číslo, strašně zajímavý vaping. Jak je to balený? Pečeť. Proříznu, lezu dovnitř, vytáhnu. A když vytáhnu ještě dno, prostě všecko vytáhnu, tak tady mám náhradní okroužky, náhradní šroubky do deku, jednu spirálu, kterou bych tam prostě absolutně nedával. Těch okroužků je spousta, protože spousta okroužků je i už na tom izéru. A zase návod V5L. Podíváme se do návodu. Mě to nedá. User manual v němčině. Ha, herzlich willkommen, guten Tag, nazdar, 30 mm. 50,9 mm výška bez drip typu, 122,9 gramů hmotnost, 11 ml objem. To je strašný sekec a single coila. Hele, je to fakt ale termit, je to prostě žrout, je to pažravec likvidu. Jo. Toto je takový, já s tím pokaždý, když z toho vapuju, sepnu požární čidlo. Doufám, že dneska se mi to nepovede, i když v poslední době je to u mě docela tradice. Každopádně, jako dobrý, jo, není to zlý, mám k němu dvě malý výtky a ty zjistíme úplně v záběru videa. Teďka půjdeme na stůl, ten atomizer rozebereme, osadíme a zase složíme, pak si z něho zavapujeme a probereme právě ty výtky, ale i ty plusy, které k němu mám. Než půjdeme na ten stůl, vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost. A pokud hledáte nějaké doplňkové informace, všechno je dole v popisku pod videem, stačí kliknout zobrazit více a máte to. Jdeme na ten stůl. Tohle je víceméně komplet rozebraný Vapor Giant V5L. Kdo se chce pobavit nad tím, jak to nedám dohromady, jak zvedne ruku. Každopádně začneme vrchem. Top cap s 510 náustkem, zvykle na té V5 zařízlý ten náustek. Top cap krásně dosedne, to se mi líbí, ať ho dám jakkoliv, schválně jsem s ním zakvedlal, jo. Ať ho dám jakkoliv, sedne mi bez toho, že by prosakoval přes závit, paráda. Když budu chtít rozebrat samotný tank, zase vyšroubu tuhletu sekci, vezmu nějaký nástroj, zapřu se, otevřu to, můžu to rozšroubovat, vytáhnout a i čimny, vytáhnout celý zvonek a budu spokojený. Každopádně to já dneska nechci. Rozebral jsem pro vás úplně do mrtě celý deck. Takhle vypadá úplně sakum pikum rozebraný, kompletně rozebraný deck z Vapor Gianta 5 L-ky, L-ka. Co tady teda všechno je? Začneme spodkem. 510 závit, sem přijde stavitelný center pin, až to budeme dávat dohromady. Jo. Každopádně je to spojené se single coil deckem. U single coil decku se mně strašně líbí to zachycení pro to, aby nám nevyjel drát. Ten zoubek je tam prostě fantastický. Tohle zrovna. Jo. A celkově pár izolátorů, takže bacha, když budu prožhavovat, ať tohle neroztavím úplně do mrtě. Nebyl bych z toho úplně šťastný. A dál celkem jako velká jednoduchost. Jo. Ještě docela zajímavý tady tohleto sítko
který je kolem dokola. Ono by to ještě šlo asi nějak rozebrat, ale já už do toho nejdu. Jo, tady vevnitř je sítko na vzduch, který by nám mělo zajistit souměrné rozprostření vzduchu po celém spodku, po celé základně atomizéru na souměrný ofuk. Každopádně dělá to trošku píšťalku, což je malinko chyba a měl by se nad tím Niko zamyslet. Co mě ale trápí trošku víc, až to budeme skládat, je, že byť je to velký atomizér, který má velikánský objem, tak tady je dno atomizéru. Takhle je dno atomizéru a mám tady rezervu tak 3 mm teprv k sání likvidu, což znamená, v životě se na tomhletom tanku nedovapuju na úplný dno na sucho v atomizéru, což je strašná škoda. Jo, to beru jako jednu z chyb tohoto zařízení. Takže pojďme to složit. První izolátor dovnitř, já se fakt jednoho krásného dne děsím, že prostě ten atomizér nedám dokupy a zůstane mi ležet jako kopa ohrabků tady na stole a nebudu úplně happy a vyhodím peníze do kýble. Ale konstrukce tady TV5 je strašně jednoduchá, je taková jako dětinská, bych řekl. Druhý pol. Počkej, to ještě budu machrovat jinak. Teprve až to dám dokupy, tak budu tvrdit, že konstrukce tohohle atomizéru je dětinská. No, a je to tam. Se potřebuji první s tímhletím polem usadit. A je to. Tak, druhý nasadíme plusový konektor, usadíme, hop, já se ujistím, jestli jedu, jo, jedu, na střed, abyste z toho vůbec něco měli, z toho mýho Lego skládání. Druhý patří izolátor sem, OK. Další center pin plusový konektor. Usadím, přitáhnu, srovnám. Všecko v pohodě. Všecko v pohodě. Všecko rovně, jak má být. Dotáhnu. Když budu potom potřeba povolit, můžu použít jakoukoliv páku, vezmu třeba nůžky. Jo. A povolím. A je klid. Doufám, že už nikdy nebude potřeba povolovat a že ani to nebude takový blázen, aby to zase rozebíral. Tak, další věc, přichází usazení s 510-kovým závitem. Tady je závěr průtoku likvidu. OK. Otočná věc, na které sedí tank. Já s tímhletím celým potřebuju otáčet. De facto špatně, že jo. To už je lepší. Tak na tenhle ten závit chytnu přímo 510 s celým základem atomizéru. A je to. Atomizér je víceméně složený. Pokud to budu chtít úplně perfektně fixovat, zase použiju nějaký nástroj. Dám do páky. Přitáhnu. Víc není potřeba. Regulace vzduchu, easy. Co na ní mám napsáno? Vapor Giant V5L. Made in Austria. Nádhera. Zasazení vzduchu. Hele, tady je háček. Jo. A tady je vpuštění. Takže hledám. Našel jsem. A můžu pootočit. A je to. Vzduch komplet otevřený. Vzduch komplet zavřený. Jo. A poslední stavitelný center pin. Lup. Dotáhneme šroubovákem. Tady je dobrý, že díky takovémuhle stavitelnému center pinu můžu klidně i na hybridní mechaniku. Absolutně žádný problém. Jo. Srovnám si, jak já přesně chci. No to je všechno. Složíme s tankem. Přitáhneme tank.
a je hotovo. Celé kouzlo. Paper Giant nachystaný do provozu. Jak si ho teda obuilduju, když už je nachystaný do provozu? Posadíme na mod. Naštelujeme. Připravíme si spirálu, já už mám jednu úplně perfektně hotovou pro tenhle ten V5-kový deck. Takže 3 mm trn, jak jsem říkal, ideálně 3 mm trn. Zohnutý dráty na to mám, aby mě to přesně sedlo do deku. Utahuju i s trnem z jednoho prostého důvodu, nechci, aby se mi ta spirála vykřivila, pokřivila, aby mi někam utekla. Já zkontroluju ještě v rámci toho vykřivení, de facto, co mě bude úplně hodně přebývat, zacvaknu. Ještě dotáhnu. A je to. Srovnám. Posadím nad vzduch. A je to. Hotová tečka. Nová spirála. Máme ji troši lilinku shaderem, tak. Keramiku. Nádhera. Spirála se mi žhaví od středu. Já můžu být spokojený. Použili jsme Bendy Vape, Metal Fuse Clapton, Micro Clapton. Parádní věc. Na osazení použijeme Super Sorb Cotton Cord. Stačí takovýhle kousek. Super Sorb Cotton Cord je ideálně nachystaný pro 3 mm, 2,5 mm buildy. Prostě takovýhle kousek vaty. Tady si ho zašolíchnu. Děláme s ním šolích. Ještě kousek. A jedu. Za stálého kroucení protahuji spirálou. Potřebuji docela dost vaty. To je docela důležitý. Jo? Takže nebudu to cvakat nějak takhle na drep. Ale zahnu si to. To je ono. Tak. Toto možná bude ideální množství vaty. Malinko rozčešu. Se ujišťuju voda, a abych zůstával v záběru. Ale je to pro vás. Mně je to jedno, jak to nabilduju. Vy to potřebujete vidět. Vy byste to měli vidět. Tak. Usadím vatu. Dám pěkně do kanálku. Tady srovnám, aby z toho kanálku nelezla. Moc to nedrcám. Ať ta vata saje, ať zůstane hezky vzdušná, ať se mně nestane, že pak budu dostávat dry hity. Jo. Lup. Zase přímo do kanálu. Vsadím, usadím. A toto je build, který by mi rozhodně neměl protéct. Což doufám, že se nestane. A který by mi měl dávat hodně chuti, hodně mraků, co tady máme. Crispy Treats od Jai Juice. Já můžu. Nasajeme vatu, pomůžeme si přižhavením na módu. Paráda. Takhle to chvilku necháme. Ať se nám to hezky nasaje. Ať se nám to hezky roztáhne v těch kanálcích. Přizpůsobí. Mezitím můžeme nasadit tank. Podíváme se, co s tankem. Nasadím tank. A teď už otáčím přívodem likvidu. Jo? A to je přesně to, o čem mluvím. Si to uvidíte na tanku samotným.
strašně vysoko. To sání pro Liquid. Jinak ten atomizer sám o sobě je nádherný, je fakt peckový, to je úplně hyperparáda. Je dobrý, že i přes ten ultem je vidět, jestli mám tank otevřený, proplnění nebo zavřený, jak potřebuju. Jo, objeví se mi tam temná díra, teď to vidíte sami. Mám otevřený kanály. Zavřený kanály, jdeme plnit. Jedenáct mililitrů, a to nebudu plnit celý, nebo prostě to tady budeme týden. Jo? Otevřu kanál, nemusím komplet, když se bojím, že mě to mohlo protis, otevřu ho jenom částečně. Jo? A jdeme zpátky do studia. Paper Giant V5L. Dělá se ještě ve verzi V5XL, která má 32,5 mm, ta potom sedne přesně na tu Paper Giant mechaniku, jedna baterie 26650. Všecko dole pod videem. Čeknout tohle, 30 mm, hele, mám Paper Giant V4, a 30 mm i 32,5 mm mám tohle. Jak bych to srovnal? Tohle stopéro umí být vzdušnější. Má to fest do vzduchu. Teďka jdeme zavírat postupně. Po pár milimetrech. Jo? Bum. Masovější zvuk. Příjemnej. Další. Fajn, nemám problém. Další. Přitaženější vzduch, ale... Už začíná být hlučnější, teď o kousíček, ukaž se. Ještě o kousíček. Ještě o kousíček. Ještě o kousíček. Ještě o kousíček. V4, hadr. OK, takže, co k němu řeknu? Dámy a pánové, takhle. Není to špatný. Pišťalkové sezóně, té kompletní rozhodcovské pišťalkové sezóně se vyhýbáme. To je super. To se mně líbí. Co se mně nelíbí, jak je vysoko posazený sání pro Liquid. To je boha... Tam mě vždycky zůstanou 2 mm likvidu, což může být, dejme tomu OK, 0,5 ml, ale kazí mi to chuť pro další plnění. Musím to takhle nějak přelívat, abych se prostě dostal k vatě, to je mínus. To je, hele, vzduch není špatný, vzduch je napravený. Už to není ta typická píšťalka, jako hlučná, jedovatá píšťalka. Už je to jakože za mě fajn, jo. Tady ten hlučný vzduch. Není to tak zlý, není to tak zlý, jak to bylo na malé V5, na S-ku, jo? To je prostě hlučný sičivý airflow, ale nepíská. A to je fajn. To je moc dobře. Za ten zdvih na tom sání likvidu mu musím dát prostě aspoň půl bodu dolů, jo? Protože představoval bych si u takovéhle atomizéru, že to bude mít hezky úplně na dně, ten přístup té vaty, a vysaju ten tank totálně do sucha. Tady to mám. Na GT4 to mám. Proč to nemám na V5, která je prémiový atomizér, stejně dobrý, stejně kvalitně zpracovaný, je prostě fantastický. Proč? Nechci! Hele, na V5-ku S-ko jsem nebyl takhle tvrdý. Na tohle budu tvrdý, protože tohle už má být absolutně totálně odladěný. Super to je, líbí se mě to. Designově je to dobrý, chutná z toho, mraky fajn. Půl bodu minus za ten zdvih, že na konci tanku to musím takhle naklánět, abych dosáhl zbytek likvidu a stejně ho nedosáhnu všechen úplně do mrtě, do sucha. Airflow lepší,
celkově 9,5 bodů. Must vape? Ne, ne, dámy a pánové, tohle není můj must vape, je to obrovský 30mm atomizér, který má fantastický podání chuti, fakt skvělý. Jo, je z toho vlhká pára, zůstává mě příjemně na patře, takový ten smooth vape, takový to krémový vapování, který mě fakt sedí. Té páry je hodně a je hutná, jo. Není to nějak nikde přestřeleně ředěný, ale 9,5 bodů kvůli tomu sání. Jinak zpracování, konstrukce, všecko se mi líbí. Hele, ultem vydrží, ultem nepraská. Všecko docela fajn, jo. A ten zaštíplej náus, teď nějak s tím žiju, akorát to člověk musí vždycky prostě potočit, aby udělal flétný stup. Jo. Ty zaštíplej náus, teď 510 je prostě věc vkusu. Přehodím si náus, tak dám si svůj, dám si custom, dám si něco. Neřeším. A chuťově a mrakama mě vyhovuje, fakt tohle je jeden z mála atomizérů, který mě na single coil neustále spíná můj fire alarm, ještě že nejsem napojený na centrální EPSku, protože bych tady měl hasiče non-stop, tyjo. Takže 9,5 bodů, není to must vape, ale je to pro lidi, kteří chtějí hodně likvidu naraz. Mám Squonker 8 ml, je mi to málo, chci víc, chci 11 ml, chci 12, 13 ml, koupím si XL-ko, chci hovacký tank, které budu plnit třeba jenom jednou denně, čau pipi. A mám svoji top příchuť, neraz přidám příchutě, jedu prostě svoji top příchuť, tak potom je to pro mě parádní, hyperfantastický, prostě boží tank. Jinak je to fakt obrovský objem, prostě obrovský objem. Když ráno vypadnu do práce, naleju ho, vezmu sebou vape, večer se vracím z práce, furt v tom trošku mám. Tam je to OK, tam je to boží. A každopádně 9,5 bodů z 10 na premiovej atomizér, víme jak, jo. Niko, pár drobností, bude to absolutně, totálně, dokonalá pecka. Zhodit to sání likvidu dolů, ještě si trošku pohrát se vzduchem a já budu totálně, totálně happy a na ten tank nedám dopustit a zamiluju se do něho. A i tak je jako hodně dobrý. Prostě je to velký objem, jasný, že nechci plnit co půl hodiny, jo. 2 ml. To je prostě k ničemu, to je PDčko úplně na pytel, jo. A bude hůř, dámy a pánové. To se mně líbí jako zase, že to takový jako highly legal atomizer, je to prostě pecká, jo. Jakmile chci plivnout TPDčku do ksichtu, jdu si to koupit a je to must vape. Hele, to je pro dnešek všechno, já už to nebudu dál okecávat. Vy sami se musíte rozhodnout, co se vám líbí, co vás láká. Já jsem tady hlavně proto, abych vám ukázal, jak se to skládá, jak to vypadá uvnitř, jak to funguje, jestli to píská, nepíská, jaký to má problémy a tak dále. Vy sami se potom rozhodujete, z čeho budete vapovat, co budete používat. A tak to má být. Lidi, já vám děkuju za koukání, přeju vám pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život, rozmazlujte se, nekuřte cigarety a buďte v pohodě. Zatím čau!